jsou vlastně jedno z nich. Jo. Ono to, jako, když se snažím to jako najít nějakou logiku v těch jejich úvahách, proč to dělají, ono to má jistý smysl, protože samozřejmě jsou ty státy, které jsou na vnější hranici Schengenu. A logicky si uvědomíte, že když přichází nějací uprchlíci do Schengenu, tak přijdou nejdřív tam. A samozřejmě ty státy, které jsou uvnitř Schengenu, to znamená nehlídej tu vnější hranici, s tím jakože problém nemají. Já jsem sledoval tuhleto debatu, jak probíhala v Německu, tam to probíhalo velice podobně, taky tam byli politici vždycky z Lidovců pan Seehofer, což je bavorský premiér, ten vášnivě křičel prostě, že to je vlna a že to prostě je neřešitelný a že se z toho musíme všichni vybláznit. Nakonec tam vlastně jako v podstatě, jak já tomu rozumím, zvítězil ten názor, no jo, Německo je uprostřed Evropy, Německo nemá vnější hranici, ale ta Evropa, Německo je součástí té Evropy, to znamená, že ten problém musí řešit společně se zbytkem dohromady, nemůže se vyčlenit a nemůže se tvářit, že vlastně se o ten problém netýká. A tohle ta debata vlastně teď probíhá i tady u nás. Jo, my jsme součástí té Evropy a my se na to musíme podílet. Dobrá, možná se to nemusí řešit tím způsobem, že bychom prostě tak, jak je v rámci toho relokačního mechanismu naplánováno, rozmístili vlastně ty lidi, když to řeknu, do zázemí, do dílu. Jo? Prostě my bychom v podstatě měli asi spíš, bych řekl, nastolit ten přístup, že se snažíme problém řešit na hranicích, jo? Protože prostě pokud k nám přicházejí lidé a my nestíháme vlastně v tom správním řízení řešit ty žádosti o azyl, tak pojďme navýšit ty kapacity, ale přirozeně navyšme je v těch zemích, do kterých přicházejí, nerozmyslíme je do těch zemí vzadu, když to tak řeknu. Takže bohužel prostě tahleta debata je vlastně překrytá, tak klouže strašně moc po povrchu, byl tady zmiňován pan Okamura. Myslím si, že má souputníky právě v řadě evropských zemích a jo, když zmíním alternativu pro Německo, která tam v podstatě používala podobnou retoriku, no řekněme si to otevřeně, ty mýty, co tady paní ředitelka zmiňovala na začátku, tak oni se v podstatě šíří po internetu a v podstatě se jenom překládají z jazyka do jazyka, to není jako jeho invence. Každopádně co si myslím, my jako Češi bychom se k tomu taky nějakým způsobem měli postavit, protože teď se řešila v podstatě ta syrská krize a příchozí, kteří přicházeli do Řecka. Nikdo neříká, že nemůže vypuknout nějaká krize v Asii, vždycky v Rusku, na Ukrajině, respektive tyhle země jsou v podstatě permanentně ve stavu války, pořád tam na těch hranicích střílí, by se nějakým způsobem vyeskalovalo. Poměrně snadno se může stát, že prostě v Polsku nebo na Slovensku bude několik milionů uprchlíků. A v takové situaci bychom si asi měli odpovědět, prostě, co s nima. Já předpokládám, že prostě ani ty nejnacionalističtější smýšlející Češi nechtějí nechat Slovensko prostě v chaosu bez pomoci čelit takovýmhle problému. Takže já si myslím, že bychom měli spolupracovat na tom, jak vlastně tyhle ty problémy řešit. Neříkám, že to musí být ten mechanismus těch kvót, ale co říkám, musíme najít nějaké řešení, abychom tento typ krizi uměli řešit. Že požární schodiště prostě taky stavíte, i když neplánujete ten dům zapálit. A je dobrá myšlenka prostě být připravené na takový velký krize. Velice děkuji a posuneme se do druhé fáze, kdy proběhne krátká diskuze a samozřejmě čas nás tlačí, ale otázky z publika se jistě dostaneme. Já bych se rád vrátil k tomu, co řekla paní ředitelka a samozřejmě následní řečníci a dal bych vám slovo na možnou reakci na to, co zde zaznělo. A rovněž bych se rád zeptal na ten proces přijímání toho relokačního mechanismu. Byla zde zmíněna Evropská rada a to, že již dávno poslanecká sněmovna přijmula stanovisko k tomuto návrhu. A mě zajímá, kdy vlastně budeme mít jasno v případě tohoto návrhu. Zda je možné nějakým způsobem odhadnout, jestli se státy v radě mohou shodnout do avizovaného června, nebo jestli ten proces zabere další roky. Začneme tím, kdy budeme mít jasno, tak to není jasné. Já jsem tady ten proces vysvětlila a právě protože je v něm tak hodně aktérů. Co závěry říjnové Evropské rady pouze řekly, že do června by mělo být ke konsenzu nad vlastně celou tu
problematikou, jenom vlastně všech těch 7 směrných nařízení a tak. Část z nich už je v obecném přístupu, část z nich ještě v obecném přístupu není. Ale i kdyby nějaký v obecném přístupu byl, ten Dublin, tak to ještě vlastně není to rozhodnutí, to není to jasno. Jo. Obecný přístup jenom říká, vyjednáváme s Evropským parlamentem, ten neříká, takhle vypadá Dublin 4. Jo. Osobně se domnívám, že k obecnému přístupu nad Dublinem 4 do června nedospějeme. Ty názory jsou tam poměrně rozdílné a nejenom na kontrolní mechanismus. To znamená, tam není otázkou, že jestli by si to třeba někdo představoval tak, že máme krásný, čistý právní text, na všem se shodujeme, všechno je perfektní a jediné, co tam zůstává, je povinný automatický přerozdělovací mechanismus, tak takhle to nevypadá. Ten text je plný hranatých závorek, plný tučných italiky a podobně, protože všechno je v různý formě, různých výhrad a tak dále, takže ten text není v tuto chvíli připraven k tomuhle rozhodnutí. Ale samozřejmě na Evropské radě proběhne debata, co s tím dál, respektive jak postupovat dál, jak něco eventuálně odblokovat, pokud by to bylo možné. A pak přichází rakouské předsednictví, dovolím si jenom upozornit, máme pak rakouské předsednictví, pak máme rakouské předsednictví a máme volby do Evropského parlamentu. A ten trialog netrvá týden. Máme i právní předpisy, kde nám trialog trval 3 roky. A po 3 letech se vlastně upustilo od toho vyjednávání, protože ta pozice rady a ta pozice parlamentu byla tak jiná a ani jeden nechtěl ustoupit, že vlastně nedošlo k žádnému přijetí. Já se tady dopustím, ale trošku troufala otázky, co vlastně chceme, protože právě v tom Dublinu jsou i ty bezpečnostní otázky, tam jsou i ta ochranná hranice, i ty prídavné čeky, i ty bezpečnostní čeky. A, takže je otázka, co vlastně chceme, to tady padlo. Já si jen dovolím reagovat na tu integraci, tady to docela padlo, já jsem nešla do detailu proč a jaká je argumentář náš proti povinným relokačním schématům, ale ta integrace je zásadní argument, protože transferovat lidi z bodu A do bodu B, kteří nechtějí do bodu B a lidé v bodě B nechtějí, aby přišli do toho bodu B, tak to je opravdu základ pro integraci jako blázen. To prostě každý, kdo se trošku v této oblasti pohybuje, tak ví, že to prostě nemůže fungovat. A reálně ještě jenom doplním, co se stalo? Bulharsko nabídlo 1300 míst pro relokace v tom jednorázovém relokačním rozhodnutí, nepřijal tam prakticky nikdo. Portugalsko nabídlo 100 míst, 50% těch lidí uteklo z Portugalska do Německa. Opravdu ty důvody, protože to schéma je nefunkční, ten systém, že je nefunkční, tady opravdu jsou. A odhledně od těch politických argumentů, tak opravdu ty expertní argumenty my máme. Není to něco, že bychom si jenom vymýšleli. My jsme říkali, nebo v podstatě i při těch vyjednáváních, jako říkáme, směrnice o dočasné ochraně má dobrovolný mechanismus, dobrovolný jak na straně toho cizince, tak na straně té přijímací země, takže už jsme v té integraci trošku na tom líp. Přesně to, co se tady říkalo, může se to stát na ochraně. A je to dokonce v tuto chvíli, tak jak je to nastaveno, ten systém, je v podstatě tohle největší pravděpodobnost, že by se spouštělo. Tak, jak je to v té radě, že by to byla nějaká krize, typicky Ukrajina nebo Balkán. Takže toto je jasný. Já jsem tady nemluvila o všech těch ostatních věcech v oblasti migrace, readmise, třetí země, ale my o tom mluvíme, ale ne úplně mediálně to není tak pokryto. Česká republika je jednou z nejaktivnějších zemí v oblasti solidarity v těch ostatních oblastech. Opravdu, nejenom z vysílání našich úředníků, jak do těch hotspotů azylových úředníků, tak našich policistů, jak bilaterálně, tak v rámci Frontexových. My vysíláme daleko víc, než je vlastně po nás požadováno, když to tak řeknu. Zároveň jsme velmi aktivní i v humanitární pomoci, aktivní v podstatě jak na Blízkém východě, tak na Balkáně, tak nově i ve
státy v Africe, zejména v širším Sahelu. Nejsme jednoznačně, už od toho roku 2014-2015, kdy to všechno začalo, tak jsme v podstatě na špici přepočtu na HDP, přepočtu na počet obyvatel v jednotlivých těch tabulkách, když to tak řeknu, které se v této oblasti dělají. Takže toto nám vyčítáno není, ale ono, ta debata o kvotách se stala debatou politickou a symbolickou. Ne debatou expertní a argumentační, bohužel v tuto chvíli. To je realita. Děkuji. A otáčím se na poslaneckou delegaci, zda by na to chtěla nějakým způsobem reagovat přímo, řekla paní ředitelka paní Langšádová. Tady myslím si, že pro mě třeba nejdůležitější z toho, co tady Pavla Novotná říkala, bylo, co my vlastně chceme. Jo? Protože když se to zkrátka stojí v úctu, tak nebudou i ty dobré věci, které zlepší situaci v oblasti migrace. A zatímco to vypadá, že k tomu konsenzu máme poměrně daleko. Takže to je velká otázka, co by vlastně mělo, co je v zájmu České republiky, co dojednat. A já si myslím, že i to, jak to probíhalo v těch předchozích předsednictvích, kdy vlastně Slováci předložili nějaký takový jako alternativní solidarita, efektivní solidarita. Která vlastně spočívá v tom, že každý stát by pomáhal nějak jinak. Někdo by si třeba vzal dobrovolně nějaké lidi na to zadministrování toho azylového řízení, ale někdo by třeba posílal někam větší humanitární pomoc nebo posílal úředníky. Když se podíváte do těch dokumentů, tak v rámci estonského předsednictví tam jsou takové ty tři stupně vlastně zase s nějakým opatřením toho, jak by to mělo být řešeno. Je naprosto jasný, že ta cesta k dohodě ještě je poměrně daleko a můj osobní názor je, že během bulharského předsednictví tomu tak nebude. A co je ale důležité, aby se došlo opravdu k nějaké shodě, aby to nebylo silové. A já musím říct, že mě samotnou velmi překvapilo, když jsem měla možnost být na půdě Senátu v loni čas na setkání s panem Munkrem, který mu tady je nasazována pří hlava, tak on sám předtím, než, a podotýkám, že také ví, že Dublin 4 je něco jiného, než dočasný přerozdělovací mechanismus v rámci migrační krize, aby bylo jasné. Tak ale samozřejmě ta diskuze tady je hodně odvíjí se od toho, jak tady byl vnímán vlastně tady ten dočasný krok, tak pan Juncker velmi, velmi naléhal před jednáním, na které bylo rozhodnuto o vlastně tom dočasném přerozdělovacím mechanismu a kvótám, aby takto jednotlivé státy, aby státy takto nečinili. Jo. Ono opravdu to totiž nemá ani zdaleka, jenom to, není to ani zdaleka v tuhle chvíli otázka řešení migrace. Ten problém řešení a podle mě ne dobrého řešení migrace má několik dalších jako druhotných efektů bezpečnostních, ale jsme se s některými z vás o tom bavili několikrát. Je to nárůst samozřejmě pravicových extremistických stran, a teď uvidíte v některých zemích, že ty rizika útoku pravicových extremistických stran a jejich politického vlivu je zkrátka velký riziko. Samozřejmě, že tady problém i z hlediska islamismus. Islamismus je zlo stejně jako fašismus, komunismus, nacismus. To je fakt, ale pozor, ale i nárůst vlivu právě přes ty fake news, o kterých tady bylo několikrát řečeno. Takže tyhle tři bezpečnostní rizika v souvislosti se špatně řešenou otázkou migrace tady dneska máme a musíme o tom mluvit. Pan předseda? Já jsem opravdu přesvědčený podporovatel evropské integrace, nicméně já si o evropské, já mám svoji představu evropské integrace a svoji představu Evropské unii. Takže když se vyjadřuji někdy kriticky, tak to není tím, že bych nechtěl sjednocenou Evropu, ale je to prostě tím, že mám jako svůj názor na to. Já Evropskou unii vnímám daleko víc než ekonomický prostor jako hodnotový prostor. Jo, a z toho se prostě odvíjí i moje názory. Takže to prostě není tak, že když někdo řekne, prostě jaksi nepřijme všecko, co je zabalené do modré vlaječky se žlutýma hvězdičkama, tak je prostě anti-Evropa.
Já si osobně myslím, že takové to silné přijetí těch kvót, které jsou nefunkční, tak napáchalo strašné škody. Napáchalo strašné škody prostě zejména ve střední a východní Evropě. A to si tak jak a ukázalo to, že my se pořád ještě necháváme ty staré členské státy a ty nové členské státy. To je velká škoda. A on toho využívá někdo třetí. A podle mého názoru, ano, to rozhodnutí, prostě to přijetí těch kvót bylo z procedurálního hlediska, z právního hlediska naprosto v pořádku. My jsme byli prostě demokratický přehlasování systémem, se kterým jsme souhlasili, když jsme tam vstupovali. Ale já si vzpomínám, že celá řada politicky daleko méně citlivých věcí, která mohla být hlasována taky většinou, se neuskutečnila právě proto, že si ty většina těch států uvědomila, že prostě by to nebylo dobře. A v tomto případě si myslím, že se takto také nemělo postupovat, konec konců praxe ukazuje, že to tak je. A já si vzpomínám, když jsme u těch států, které čelili té vlně, jako je Řecko nebo Itálie, kde bylo Německo, když Itálie a Řecko, zejména Řecko, dlouhodobě zanedbávalo své povinnosti v rámci ochrany hranic. Kde bylo Německo? Proč tak nedbalo na to Řecko, ať si plní povinnosti? A to se tady ví. Jo, takže prostě takový ten dvojí metr. Víte, já jsem z pohraniční obce na hranici se Slovenskem. Já jsem tam dělal starostu. A já tam celý život žiji. Na konci obce je prostě hranice a celnice. Já jsem zažíval všechny ty věci, které Česká republika přes vstupem do Unie musela plnit bez pardonu, které komplikovaly život mně a mým spoluobčanům na hranici, která byla desítky let otevřená, která v podstatě neexistovala. Absurdní situace, kdy jsme museli za drahé peníze dva roky před, v době vstupu do Evropské unie, s výhledem, že za dva roky vstoupíme do Schengenu, za drahé peníze vybudovat celnice tak, aby byly oddělené kontrolní místa české a slovenské. Prostě jsme do toho investovali, protože to po nás chtělo. Jak to, že se nechtělo to samé dlouhá léta, bledě modré, jiné věci, proč se to nechtělo po Řecku a po Itálii? A jednou se volá po solidaritě. A co je to ta solidarita? Já mám prostě já z těch diskuzí v tom Bruselu, bohužel je to tak, ten diskurs je takový, že zejména v těch starých členských státech je symbolem, synonymem pro solidaritu, jsou kvóty. Ten zbytek neexistuje pro ně. Bohužel pro některé politiky se to stalo fetišem a všichni moc dobře víme, že oni si právě tím postojem k těm povinným kvótám řeší svoji domácí problémy. Ale bohužel, a to přenáší i k nám. A pak se prostě nemůžeme divit, že tady máme nárůst populismu, radikalismu, že lidé se bojí, jsou iracionální. A ono to není jenom naše chyba. Ano, je to i naše chyba. Ale je to právě i díky tomu nesitlivému postoji těch, řekněme, některých politiků evropského formátu. A víte co, jako my to na té hranici těžko chápeme, jo, kdy na Českou republiku je žaloba naprosto po právu. Jasně, prostě my jsme porušili nějaké pravidlo, nějakou legislativu, a Evropská komise prostě podniká kroky, které podnikat má. A teď máte například Slovensko, které, protože jsme nikoho nepřijali, že jo, ještě jsme bombastický před volbami, slovy ministra vnitra to odmítli, samozřejmě prostě bylo před volbami. Ale Slovensko prostě přijme, já nevím, 12, 15, tak a tak, aby naplnili 1%. No a jsou v pohodě a žádná žaloba proti ním není, takže jako rozdíl mezi solidaritou je 15 přijatých žadatelů o azyl. To se potom velmi těžce vysvětluje voličům. A pokud prostě to takto bude pokračovat, tak se potom nedívme, že tady narůstají, že tady jsou nás vstupu síly, které prostě jsou evidentně antievropské. Tak já velice děkuji. A pokud jsou ještě nějaké body do rozpravy, tak je to možné na velmi krátkou dobu. Pokud
chutné, tak já tímto otvírám třetí fázi naší diskuze, a to jsou otázky z publika. Poprosím případné otázky, aby se držely jedné minuty a končily otazníkem. V případě, že tázající překročí hranici jedné minuty, tak hrozí, že budu muset uzurpovat svou pozici moderátora a otázku ukončit předčasně. Takže vás prosím, držte se tohoto pravidla. Věřím, že otázek bude více, takže využijeme ten čas, který máme, co nejefektivně. Takže s tím... Pan předseda zmiňuje, že bude muset to dejít poněkud dřív, takže pokud jsou otázky přímo na něj, tak doporučuji položit jako první. Takže jsou nějaké otázky, tak prosím. Já jsem se chtěla zeptat na dvě věci. Sice jedna otázka nejde, že se tady sejdeme v nějakém kruhu, vlastně zůstane to zase jenom u určitého procenta, lidí. Tak chci se zeptat na podrobný rozpis. Kolik vlastně je věnováno na migraci z hlediska těch policistů, z hlediska vlastně dalších složek, číselně, počtově, kolik si představuje Česká republika, by to měla navýšit, kolik by to měla navýšit jednotlivé státy Evropské unie. A potom podobně vysvětlit, jestli na tom se taky neschodnou bezpečnostní složky a politické složky, zda vlastně nějak kontroly už na těch lodích, a mít tam prostě pomočníka, mít tam právníka a jich to vlastně jakoby poslat zpátky z těch lodí, nejenom teda rozkryvovat ty převaděče, anebo si to dělat až na evropské půdě. A tohle vlastně není vydiskutované ve společnosti a nemám v tom jasno, a vlastně to plavé na lodi. Jestli je možné takové to jednoty zásadní údaje dát. Děkuji. Tak, ano, souhlasím, tamhle se hlásil pán. Dobrý den, jestli můžu, já bych měl na pana poslance otázku. Poslanecká sněmovna jste říkala, že přidělovala usnesení, nebo dělala usnesení o Dublinu. Mě by zajímalo, jaké usnesení teda přijala a jestli bylo usnesení také o tom, že v tom Dublinu jsou sankce zahrnuté, když nepřijmeme imigranta na 250 tisíc euro a to prosím pěkně ročně. Pak paní poslankyni bych měl otázku ohledně toho, že vykládá o tom, že my jsme ti hodně proexportní, tak kdo zapříčinil České republice od 89. že jsme jenom proexportní. Pak by mě zajímalo tady na paní ředitelku, která mluvila o všem oným možným, tak jestli ví o ústavě se mluví o hlavě 10, která, když bych to musel citovat, vyhlášení mezinárodní smlouvy, k jejímž ratifikaci dal parlament souhlas a jímž je Česká republika vázána, jsou součástí právního řádu. Stanoví-li mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. Takže to by mě zajímalo, jak si tohle vykládáte vůči tomu, že říkáte, že vlastně to, co jste říkal, že v tom Dublinu vlastně nerozhoduje Evropská unie, že ty kvóty se nepřenesou na tu Evropskou unii, že si o tom budeme rozhodovat my, tak v tomhle z tom pohledu mě to přijde trošičku divný. Za další, tady na pána, když jste mluvil o tom, že dům má projektovaný nějaký bezpečnostní protipožární řešení, tak si myslím, že je projektováno na nějaký, že jo, počet určitý, takže těžko můžete něco rozšiřovat, když tady máte spoustu migrantů. Jak byste chtěl nějaký takový zabezpečení udělat, aby vlastně ty migranti vlastně se na takovýhle z toho vaše požární schodiště vešli? A potom by mě zajímalo, co říkáte na to, že nějaký pan Schulz, paní Merkel a belgický premiér Charles Michel nám vyhrožují. A vyhrožují nám v tom směru, že když nepřijmeme kvóty, takže násilí. Děkuji. Já děkuji, bylo to celá série otázek a vezmeme si poslední otázku tamhle od paní a potom požádám řečníky, aby je zpověděl. Ale já se mluvám, máme i mikrofon, aby vás bylo lépe slyšet. Děkuji za to velmi korektní, velmi informativní dosud diskuzi. Ta moje otázka bude, ten otazník tam bude. Já nevím, jestli je to vůbec řešitelný, protože z toho, co jste tady všichni říkali, tak vyplývá, že ta informovanost směrem dovnitř je prostě zoufala. A to jak o situaci, tak o těch plánovaných opatřeních,
Nicméně, čím se z toho stává politická karta, velmi oblíbená a tak dále, nicméně i ty racionální názory, které tady od vás od všech zazněly, které jsou v zásadě pro ta navrhovaná opatření, budou velmi těžko komunikovatelná směrem k voličům, směrem dovnitř. Protože to zase ještě dál vyostří prostě v tom jak je nastavená ta diskuse. A jak je to v zásadě pro kvóty nebo proti kvótám, kdo by nedej bože byl pro kvóty nebo pro ten systém, tak je pro zaplevelení Evropy a zničení celé evropské civilizace, tak se obávám, že i ty politické strany nebo subjekty, které prostě na to mají velmi rozumný názor, tak tu šanci ani vlastně nemají. Čím samozřejmě se podáváme ty další manipulativnosti a tak dále a tak dále. Čili jak nastavit systém ten, aby ta informovanost, běžná prostě základní sdělení plus nějaká aktualizace byla možná, aby ta diskuse prostě vedla k nějakému výsledku a nikoliv prostě jenom myslím pro sebe. Děkuji. Já děkuji a poprosím naše řečníky o stručné odpovědi, tak abychom stihli další kolo otázek. Já se odpovím na všechny, nebo respektive budu asi stručně reagovat na, já bych to znal možná vzadu, mám tady velký hříšek, jak to komunikovat, to prostě všichni dobře víme, prostě víte, já mám uvedu příklad, já tam vidím Hayata, já ho zdravím ho, tak ale je to prostě tak, že prostě jeho bratr přijde k mikrofonu, k pultíku, přijde s návrhem na obecné referendum, které prostě je naprostý legislativní paskvil. I kdyby jsme to chtěli tak, tak to prostě, to je nehlasovatelné takzvaně. No jo, tak sněmovna ani to nezařadí na program jednání, protože prostě legislativci řeknou, že to je neprve vůbec, jako, že to je blbost, jo, tak je to napsané. I kdyby jsme to tak chtěli, tak prostě to má jako technické vady. No takže sněmovna to ani nezařadí, ale potom se samozřejmě rozvíjí kampaň, že prostě jediný Tomio a jeho družina prostě chtějí tu přímou demokracii. No a ty, jako, jak s tím chcete bojovat, já nevím, prostě, jako, já se to snažím vysvětlovat, já se snažím mluvit s lidma, ale jaksi, to je, jako, v dnešním světě sociálních sítí je to v podstatě téměř neřešitelné, jo? Tak, no, jako, jo, takže, jako, děláme, co můžeme, ale evidentně, není to dost, ale nevíme, co dá, prostě, je to taky otázka samozřejmě veřejnoprávních médií a tak dále, jestli ten prostor, ne, jestli vysvětlují, ale to také samozřejmě otázka vzdělávání. Pokud prostě už naši děti budou vedeny do školy, to můžeme i kriticky myslet, že bude mediální výchova, aby dokázali oddělit zrno od plev, no tak pak jako bude všechno jednodušší, no ale to je prostě běh na dlouhou trať, bohužel teď vyhrává čelý populismus. Já se přiznám, že taky žiju v nějaké své sociální bublině, jak se dneska to říká, že jo. My jsme si říkali tam moje generace ve spojeníku, se říká sociální bublina. A já si prostě, když já poslouchám jako některé ty projevy a ty názory, tak já si sám pro sebe říkám, může mu tomu stát, nemůže nikdo věřit. No pak zjistím, že to není pravda, prostě jo, ale bohužel to je moje chyba. A že tomu věří takové procento lidí, tak vzdělaných, s takovým přehledem, že si připadá prostě jako úplně, teď bych použil slova pana prezidenta, idiot. A co se týče, to bylo k tomu, a ještě poslední věc reagovala na mysle, že to usnesení je na netu, já ho nemám u sebe, ale co se týče odmítnutí těch sankcí, to tam je explicitně, to jsme dokonce s Pavlou pilovali, že to jedno slovíčko, že samozřejmě, že to tam je, to si klidně můžete najít na internetu, a já se odmohla, nemám to tu, takže vám to neřeknu, a co se týče těch 250 000 eur, tak pokud vím, tak to je návrh, to je právě ta pozice parlamentu, nikoliv to tam, to je ta pozice parlamentu, a to znamená, to je ta věc, která prostě vůbec není relevantně diskutována, ale prostě mediálně rezonuje, a já jenom řeknu takovou věc, ono existuje vlastně ta verze upravená parlamentem, která je ta velmi těžce a posláskuce kritizována, která nemá vůbec žádnou relevanci, nebo minimální relevanci, protože rozhodující rada, to znamená ministři a premiéři vlády, že je mezivládní dialog. No a potom je tam vlastně ten návrh, který je diskutován v radě, ten je relevantní. A to, o čem jsme v té sněmovně dlouhé hodiny diskutovali, tak bylo právě, no ty argumenty se točily kvůli kolem toho méně relevantního, nebo já pro mého pohledu relevantního návrhu, který je samozřejmě mediálně zajímavější. A když jsem se kolegů, kteří prosadili toto
a tuto debatu na sněmovně, kde vaše peníze daňových poplatníků byly využívány podle mého názoru na úplně neplodnou, zbytečnou, dlouhodinovou diskuzi, o kterém teda návrhu diskutujeme, tak mi to nebyli schopni ani říct. Takže znovu opakuji, ten pocit, když sedíte na desetihodinové diskuzi poslanecké sněmovně s vědomím toho, že ten materiál, který tam projednáváme, že byli 203 poslanci, tak je to docela frustrující. To by byl asi můj závěr. Já velice děkuji. A pokud přidávám slovo paní ředitelce a potom paní poslankyni. Tak pokud dáváte přednost, tak další pořadí poprosím paní poslankyni, pokud to bylo možné, a prosím pana poslance. Tak já jenom velmi krátce zareaguji na některé ty věci, které zde zazněly. Já jsem přesvědčená, že řešíme nějaký podíl zkrátka pozdě. Jako to není řešení, to řešení musí být úplně mimo Evropu. Jakmile to lidé přijde v Evropě, jakmile jsou nějaký pozdě, zkrátka musí být řešení jako mimo Evropu. Ono upřímně řečeno, mnohé bylo zapříčiněno na samém počátku i tím třeba, že Evropa nedávala dost, ty vyspělé země nedávaly dost peněz třeba do fondů, které do potravinových fondů OSN, které měly zajistit to, aby tam v těch uprchlických táborech byly přijatelné podmínky. Těch chyb, proto vlastně dneska se větší pozornost věnuje i té situace, těm podmínkách těch zemí původu. Víte, ono, když se na to podíváte, z jakých podmínek těch lidé, kteří přicházejí, a já jsem mluvila s těmi lidmi z té Bangladéše a těmi, co jsem tam viděla, přicházejí do té Evropy. Když vidíte, jaká je životní úroveň v Evropě a v těch zemí, odkud přichází ten a podle mě v tom se hrálo obrovskou roli, v tom, co se odehrává, je třeba rozvoj sociálních sítí, protože dříve vlastně ty informace se nešířily tím světem tak strašně rychle. Když se podíváte na to, co se odehrává poslední roky, ať už to bylo arabské jaro, ať už to bylo rekrutace těch migrantů a těch pašeráků, tak nikdy by k tomu nedocházelo, kdyby nebyly sociální sítě. Ale sociální sítě jsou realita, já jenom, že to řešení nikdy už nemůže být jako na moři, nemůže být na hranicích Evropy. To dlouhodobé stabilní řešení pro Evropu musí být mimo Evropu. To je jednoznačné. Kolik policistů, já si myslím, že o tom paní ředitelka bude mluvit, ale podle mě to záleží na tom, jaká zrovna je konkrétní situace, to se vyhodnocuje, tam jednotlivé státy, kolik je ta potřeba, a pak jsou jednotlivé státy žádány o to, aby přispěli tím svým dílem. Byla tady otázka, proč jsme pro export, no, protože jsme dlouhodobě velmi hospodářský vyspělá země i historicky Evropy, to platí pořád. Jenom 10 milionů litrech logicky, proto jsme pro exportní. Co se týče toho řešení, to je pohledat řešení v této situaci, je velmi komplikované, ale já jsem dlouhodobě přesvědčena, že řešení je v podstatě občanské vzdělávání, nebo mnohé z toho, co si pod tím dovedeme představit, to znamená výchova, a říkal to tady i kolega, výchova ke kritickému myšlení, mediální gramotnost, ale samozřejmě stát se nesmí chovat naivně. Stát se nesmí chovat naivně a sám musí zkrátka mnohé proaktivně dělat pro to, aby se mnohdy ty fake news nešířily a aby včas na to dokázal reagovat. Já vás děkuji a předávám slovo panu poslanci. Tak já děkuji. Já bych chtěl poděkovat za ty dotazy. No, tak já to vezmu tomu od pana Zoru. Co s tím protipožárním schodištěm? Faktem je, že Evropská unie má něco jako 520 milionů lidí a v roce 2015 přišlo tuším asi 1,5 milionu. To ani ne. To znamená, že ta přesila naše, teda, až to tady řeknu, byla zhruba 300 k 1. Ve chvíli, kdy se podíváte na Řecko, který má asi 10 milionů obyvatel, tak ta přesila už není 300 k 1, ale zhruba v Česku 1. Což už, jaksi pokud ta země má normálně fungovat a zajišťovat ostatní služby, začíná být docela problém takhle velkou krizi vyřešit. Speciálně teda v případě Řecka byla tady otázka, jestli ti Němci na to Řecko nešlapali, no šlapali. V roce 2008 byla finanční krize
A Řecko byla vlastně ta země, která byla nejvíc postižená tou finanční krizí. To má nějaké svoje důvody. Tam se v podstatě 20-30 let střídaly vlády Nové demokracie a Pasoku, což byla taková tamní obdoba ODS a ČSSD. A já se jako dorožuji představit, že u nás ODS a ČSSD se střídaly ještě 20-30 let navíc, takže to tady bude podobný jako v tom Řecku. Každopádně ta země byla hodně zadlužená a místo toho, aby se to vyřešilo jedním rázným škrtem, tak oni v podstatě vždycky škrtli část toho dluhu a pak řekli, že Řekové zbytek museli splatit. A oni nebyli, Řecko nebylo prostě schopno se z té krize vyhrabat. Strašně moc malých Řeků se v podstatě sebralo, že ta země neměla perspektivu, tak odešli do zahraničí. A teď my se tady bavíme o státu, kde strašně moc věcí jako pořád ještě nefunguje ideálně a očekáváme od něj, že on vlastně bude tím čelem, prostě tou první linií, kde se vlastně tyhle ty migrační problémy Evropy řeší. To prostě nemůže fungovat. Nemůže fungovat, nezlobte se na mě. A teď je to o tom, že i Češi, i Irové, prostě všechny ty státy, které jsou víc vzadu, mu nějakým způsobem musí pomoct. A nebo se to, já bych v principu asi ani nebyl proti, kdyby se to neřešilo přes řecký policisty, tak tam prostě pošleme nějaký evropský policisty a nemusíme se prostě bavit o tom, jakým způsobem oni to tam budou procesovat, jestli přitom berou úplatky, nebo co mě to nezajímá, já chci prostě, aby se ten problém řešil. Druhá otázka tady padla na pana Schulze, paní Merkelovou, jestli nás vytírají. Co se pana Schulze týče, ten, pokud je mi známo, díval předsedou německé sociální demokracie, ale mám za to, že dopředsedoval a paní, teď tam za něj předseduje paní Nález, respektive ta to za něj vede. Co se paní Merkelové týče, tak tam je veřejné tajemství, že v podstatě tohle volební období bude její poslední, protože je vnitrostranicky kritizována, která teďka ustala nějakou takovou bouři nevole uvnitř CDU. Nicméně se veřejně ví, že v podstatě jak si jednocená vlastně do těch, na ty ministerské místa teďka vlastně při sestavování vlády jmenovat lidi, kteří vlastně nejsou její spojenci, v podstatě jsou až její nepřátelé nebo kritici a že to takhle dlouhodobě nemůže fungovat. Takže myslím si, že paní Merkelová v podstatě odchází a bude zajímavá otázka, kdo v Německu bude místo ní. A pak tady padla otázka na tu informovanost. Ano, myslím si, že musíme zlepšovat mediální gramotnost, myslím si, že musíme informovat líp, myslím si, že musíme být daleko transparentnější v tom, co děláme. Bohužel problém je v tom, že řada evropských politiků, a teď zase prostě bych mířil na tu německou vládní koalici, zaujala postoj, no šíří se nám tady fake news, tak je cenzurujeme. Ono to efektivně nemůže fungovat. Internet je v podstatě síť, která vznikla jako vojenská, aby vydržel prostě v případě jaderné války s tím, že prostě polovina nebo dvě třetiny uzlů budou spálený, tak ten zbytek musí fungovat. Ergo, pokud vy se pokusíte nějakým způsobem tohleto na takovéhle síti bránit šíření informací, tak jediné, čeho dosáhnete, že přesvědčíte vlastní populaci, že máte co skrývat a je něco špatně, což se nám v podstatě děje. Myslím si, takhle, jako nechci do té debaty moc zabrušovat, je to vratné, pardon. Každopádně v podstatě jediná země, která je efektivně schopná cenzurovat informace, které si nepřeje na svém území, je Severní Korea. A to z toho důvodu, že Severní Korea není připojená k internetu. Má vlastní intranet, kde tuším asi 17 webových stránek. A v podstatě k tomu intranetu se smíte připojit pouze se zařízením, které mají nainstalovaný vládní operační systém Red Star. A tato zařízení vás samozřejmě špehují, pokud byste tam měli třeba obrázky náměstí Tiananmen, jak se tam potlačovaly ty demonstrace, tak už vás to najde, příslušné obrázky smaže a nahlásí. Kdybyste se připojovali jiným zařízením, tak samozřejmě podle signatur toho prohlížeče vás to taky identifikuje a taky budete mít problém. Čili pokud nechcete takováhle opatření zavádět v Evropě, tak prostě se smířte s tím, že se tady ty informace, respektive dezinformace budou šířit. A jediná vlastně pomoc proti tomu je vysvětlovat lidem, to takto není, toto je špatně, tady prostě toto je hoax, přesně jak tady říkala paní ředitelka na začátku, toto jsou ty mýty. Jo? To jsou ty mýty, na které je třeba upozorňovat a je třeba prostě vyvracet to, říkat, že je to špatně. No? Tak tolik asi za mě. Velice děkuji a prosím o odpověď paní ředitelky.
Myslím, že to od začátku. Podrobný rozpis, kolik lidí kde je, to se opravdu mění. Pokud jde o naší pomoc, tak je to většinou na našich webových stránkách. Všechny ty jednotlivé aktivity máme tam vždycky, když všechno se to dělá přes usnesení vlády, takže je to je součástí materiálu na vlády, pravidelně je o tom i vláda zpravována. Pokud je o přesný počet lidí a kde ty lidi máme, to samozřejmě nikde není. A ani to teda nikdo úplně veřejně neprezentujeme, kde máme naše úředníky v rámci ani policie, tak to nemá prezentováno. Ale ty počty by se asi dohledat dali. Kontroly už na lodích nebo až na evropské půdě. Je to jedna z debat. Jedna z debat je, že ve chvíli, kdy ty lidé se dostanou na evropskou půdu, jestli by jim neměla být, řekněme, znemožněn volný pohyb do doby, než proběhnou ty prvotní úkony. Reálně se tak stalo a stalo se tak v podstatě v Řecku. Řecké hospody na řeckých ostrovech jsou uzavřené, to znamená, ti lidé nemají možnost cestovat vlastně nebo využívat výhod volného pohybu nebo schengenského prostoru v rámci Unie. A je to jedna z věcí, které se diskutují, ale zatím nejsou na papíře. 250 tisíc eur je opravdu v tom návrhu stanoviska Evropského parlamentu, není to v návrhu, který by byl diskutován na radě, ale v návrhu, který je diskutován na radě, je ten takzvaný třífázový přístup, o kterém tady byla řeč. To znamená, že máme nějaký standardní systém, kde se nic neaktivuje, ale pokud bude nějaký stát zasažen krizí, tak se aktivují jednotlivé složky pomoci. To je právě to vysílání policistů na ochranu vnější hranice. Ale to není jen na ochranu vnější hranice, ale je to na debriefingy těch lidí, kteří přicházejí právě vyhledávání pašeráků. Jsou tam jednotky Europolu, jsou tam různé jednotky. Aktivují se nějaké vysílání úředníků na pomoc s těmi správními řízeními. Dokonce se aktivuje vysílání soudců. Právě nebo je tam jedním z těch návrhů i vysílání půl soudců, tlumočníků a tak dále. A zároveň se tam diskutuje i o tom, že by existoval nějaký fond solidární, v podstatě, který dneska už existuje v formě těch trust fundů, které byly zřízeny, do kterého by se přispívalo finančními prostředky na zajištění vlastně toho celého komplexu. Ústava hlavy 10. Je to už hodně dávno, co jsem byla na právnické fakultě, a co si tak matně vzpomínám, tak to právě nám říká, že mezinárodní smlouva má přednost před naším právem. A Česká republika dne 11.5. roku 1993 ratifikovala Ženevskou úmluvu o uprchlících. A já jsem tady několikrát právě zmínila, že to rozhodování o tom, kdo tady získá azyl, je vedené mimo jiné na základě mezinárodní dohody, na základě této mezinárodní smlouvy, která má přednost před zákonem. My máme potom ještě řadu evropských předpisů, národních, máme zákon o azylu a tak dále, ale ani evropský, ani národní předpis nemůže být v rozporu s touto Ženevskou úmluvou o uprchlících. Tak to prostě je toto právo má přednost, takže nevím. Souhlasím s tím, že článek hlavy 10 by měl být tam. Informovanost směrem do vnitř je zoufalá. To je asi pravda, kolegyně, to už tady není, ale my se už nějakou dobu v rámci integrace snažíme o školení školitelů, když to tak řeknu, respektive předávání informací lidem, kteří by je mohli předávat dál. Myslím, že ostatně dneska je to také k tomu určeno. Měli jsme takové pokusy, že jsme debatovali s knihovníky. Právě jedním ze zdrojů informací vlastně v regionech o tom, co to vlastně je migrace. Zoufale nám chybí, nebo respektive mám pocit, že je nedorozumění v tom, kdo je migrant, kdo je uprchlík, kdo je žadatel o azyl a co vlastně ta která skupina znamená. Protože se to míchá a bohužel se to míchá i novinářům. A já jsem jednou školila novináře
A omlouvám se, jestli jsou mezi vámi také novináři, ale když mi na konci té přednášky novinář řekl, no jo, ale já potřebuji prostě v tom článku používat synonyma, já to prostě potřebuji měnit. A já tak jsem pochopila, že má hodinová přednáška byla k ničemu, že je to prostě strašně velký rozdíl. A troufnu si i tady takhle veřejně na účet trošku médií. Kdykoliv je debata nebo se v médiích diskutují kvóty, tak jsou mediálně ukazovány obrázky v podstatě těch lidí, které přijíždí vlastně do Itálie. A vtipné je, že jsou přesně ty lidi, kterých se ty kvóty netýkají. Jo? A to vede vlastně dlouhodobě určitý mediální obrázek. Je to nutnost pořád vzdělávat ty, které mají možnost předávat ty informace dál. My se o to snažíme, ale opět si trošku pozdechnu, když jsme v roce 2015 připravili slovníček pojmů a strategii migrační politiky a měli jsme k tomu setkání s novináři, tak se ty materiály dali asi tři. Slovníčky, všechny tyhle materiály jsou na našich webových stránkách. Neříkám, že ty webové stránky jsou ideální, jsou strašný z hlediska prostě layoutu, ale my tohle nemůžeme změnit v tuhle chvíli, ale budeme je nějak snad upgradeovat, ale věcně tam ty informace jsou a musíme si je dohledat. Já velice děkuji, informovanost je jistě velmi důležité téma a nejen v otázce migrace. Webové stránky má odbor, ale i všichni zúčastnění poslanci a jejich politické strany a zároveň tím tak evropské hodnoty. Ale bohužel od nás tlačí čas a nejen pan poslanec Benešík, ale i další už budou muset běžet a proto nám nezbyde čas na další otázky z publika, přestože věřím, že by jich bylo více. A